Osobní deník poručíka Monzaka. Ačkoliv byla obhajoba mého kapitána u slyšení úspěšná, rozhodl jsem se doplnit si znalosti v oblasti vesmírného práva. Dostal jsem proto studijní volno, které trávím na velení legie v Bratislavě. To mi umožnilo zúčastnit se slavnostního otevření první linky bratislavského metra. Nyní pomáhám u soudních procesů a vyšetřování jako asistent, což mi mimo jiné dává další příležitost obnovit přátelství s Liezou. Za což jsem rád, i když musím připustit, že jisté případy, které společně řešíme, jsou skutečně unikátní. Obvinění z nepřístojného chování, to už se dnes jen tak nevidí. No, a to nevíš všechno. Tak povídej. Kadet vesmírné legie Valentin Nekavanov, slibný kormidelník a vycházející hvězda Bílých orlů, žaluje rektorku univerzity Komodora Diamondovou ze sexuálního obtěžování. Ne, Mondra Diamondová je legenda. Zářná kariéra bez jediné skvrnky. Počkej, říkala jsi Nekavanov? Není to snad? Ano, synovec admirálky. Máme tady souboj smetánky. No nazdar. Musíme postupovat na nejvýš obezřetně a diskrétně. Pokud se celá věc dostane k soudu, tak velení nás sežere zaživa. Kadet tady bude každou chvíli. Tak se drž. Dále. Valentin Nekavanov, dle rozkazu, madam. Pohov, kadete. No. Nebudeme chodit kolem horké kaše. Ze závěrečné zprávy jsem pochopila, že vám Komodor Diamondová během finální fáze výcviku dělala nějaké nevhodné návrhy. Ano, komandére. Jejich chování bylo neomluvitelné. Můžete to rozvést? Vždycky mě měla v oblibě. Ale zvykl jsem se na její úsměvy. Jenomže pak se to začalo odrážet na mém hodnocení. Po posledním cvičném letu si mě pozvala na sepsání závěrečné zprávy. Flirtovala se mnou. Dlouze se mi dívala do očí. Odmítl jsem se podvolit. A když mi pak dala nízké hodnocení, pochopil jsem, o co jde. A rozhodl jsem se, že se budu bránit. To jsou vážná obvinění. Jste si jistý, kadete? Mohu mluvit otevřeně? Ano. Ženy už mi párkrát nadbíhaly. Vlastně dost často. Poznám, když jim o to jde. Opravdu? Ano. A je na čase určit hranice. A tím chcete říct? Že nelze vypadat jako já, aniž by to sváděl k jistým myšlenkám. Rozumíte? Já vím, že vy ano, komandére. Tak, dobrá, oceňujeme vaši otevřenost. Ano, dáme vám vědět, jak případ pokračuje. Můžete jít. Děkuji. Madam, pane. Ten kluk nemá problémy se sebevědomím. Má na to tak trochu nárok. Opravdu? No, Valentina je těžké ignorovat. Nechápu, co na něm vidíš. Ale no tak, Monzaku, proč je pro muže tak těžké si přiznat, že jiný muž je fyzicky přitažlivý? Tak dobře, zkusíme to jinak. Pokud vím, sleduješ současná barandovská digidrama. Řekla bys, že Lidie Mandlová je krásná? Ano. No dobře, tak Nekavanov taky. Teda, ne, není krásný, je fajn. Chci říct, je to dobře vypadající muž. Já myslím, že to stačí. V pravý čas. Vstupte. Dobré odpoledne, jsem Mondra Diamondová, možná už to o mě slyšeli. Vítejte, komodore, je nám ctí. Jsem komandér Lieza a toto je můj asistent, poručík Monzak. Madam. Děkuji vám oběma za rychlé přijetí. Jde o velice nepříjemnou záležitost a ráda bych ji vyřešila co nejdříve. Zajisté. Co nám k případu můžete říct vy? Že je to směšné. Budu k vám upřímná. Valentin Nekavanov je průměrný pilot, který dělá snad až příliš mnoho chyb. Snažila jsem se k němu být přátelská a pozbuzovat ho možná až příliš. Musíme tady dodržovat nesmyslný standard, komandére. Rozumím. Ale co to nízké hodnocení? Při posledním cvičném letu nás nesprávným spočítáním triangulárního kurzu málem zabil a zničil celou loď. To už jsem nemohla nechat být. Bylo potřeba mu promluvit do duše. Chtěla jsem odlehčit atmosféru pár vtípky a špatně si je vyložil. Celé obvinění je absurdní, zejména když... Co?
Komodore, jestli vám máme pomoci, musíme vědět vše. Cokoliv nám řeknete, je důvěrné. Tak dobrá. Pravda je, že mě Valentín opravdu nezajímá. Nedělala bych mu návrhy. Jemu ani jinému. Už 10 let jsem nespala s žádným mužem. Nikdy? Komodore, omlouvám se, že jsem poněkud osobní, ale jste krásná žena, úspěšná a mocná. Nechce se mi věřit, že by... Musím s poručíkem souhlasit, madam. Měla jsem sexuální partnery, ale nebyli to muži. Aha. A můžete to jaksi... Dokázat? Ano, mám přítelkyni, mohla by svědčit. Ale nebude. Ale proč? Prostě ne. Moje rodina je silně věřící. Vím, je to přežitek v 5. století nového letopočtu, ale jsou zkrátka takový. Když jsem vstoupila do legie a vydala se poprvé mimo zemi, bylo to pro něj jako rouhání. Celá léta se mnou nemluvili. Dcera lesba, létající vesmírem. Ne, zničilo by je to. Chápu. Vyhnout se veřejnému líčení je v zájmu všech. Je třeba jít na věc jinak. Ale jak? Zaměřme se na příčinu. Co nám komodor řekl? To už jsem nemohla nechat být. Kadet zjevně není tak skvělý pilot, jak si myslí. Dokažme mu to. Deník poručíka Monzaka, dodatek. Kadet Nekavanov v přesvědčení dokázat své pilotní mistrovství ochotně souhlasil se zkouškou v univerzitním simulátoru. Sérii manévrů a cvičení jsem vypracoval osobně na základě podkladů od komodora Diamondové. Sledovat test byla zajímavá podívaná, s ještě zajímavějším výsledkem. Kurs 318 na 94. Manévr Corsa Delta. Teď. Ano, pane. Ne, to bude. Už jsme tam měli být, kadete. Omlouvám se. Já... A stop. Konec testu. A tady jsou výsledky. Celkové skóre 28%. To bylo vážně mizerné, kadete. Já nevím, co říct, madam. Věřil jsem, že jsem schopen na takové úrovni pracovat. A teď? Když jste viděl svůj výsledek bez příkras? Není možné, že nad vámi komodor Diamondová jen držela ochrannou ruku a doufala, že se začnete víc snažit? Že vám dávala šance a povzbuzující úsměvy v naději, že si je vezmete k srdci a budete tak lepší pilot? Dokud jste neudělal chybu, která nešla přehlédnout, pak vám musela snížit známku. Přesto vám chtěla pomoct. Vy jste si její chování ale špatně vyložil. Není to možné? Valentine? Je to možné. Musí být skvělé vědět, že všechny ženy touží po Valentinu Nekavanovi. Ale nenechte si to příliš stoupnout do hlavy. Omlouvám se. Omluvu dlužíte někomu jinému. Máte pravdu. Stáhnu obvinění a zajdu za komodorem. Takže, madam, pane, Můžete jít, kadete. Wow. Dobrá práce, Monzaku. Díky. Ale byl to férový test. Ale jistě. Pravda, nemohu říct, že bych ho trochu nepřidusil, ale pro někoho, kdo chce být u bílých orlů, to bylo adekvátní. No, a tebe aspoň neobviní se sexuálního obtěžování. No to teda doufám. Ale co pak? Valentin už se ti nelíbí? Vždyť jsi říkal... Prosím, ne. Ale no tak, Monzaku, nebuď takový sucha. Mohl by si rozšířit obzory, prospělo by ti to. To mě osobně by někdy lákalo zajít za komodorem Diamondovou. Liezo, Ano? too much information.